to je všechno. Ale tak samozřejmě, že s tím už je pozdě, to se jako nevíš. Já teda ještě chci říct, že tady, já tu změnu mám před sebou, v té změně, tady je zdůrazněno, že jako dopravní obslužnost je vyřešena tím, že bude propojena ulice Josefa Houtka a Černošická severním obchvatem Lipenců. Několikrát tady změnil tu obvodovou. A já se chci zeptat, když v roce 2015 byste tohle to viděli, a vyjadřovali jste se k tomu. A věděli, v té době už bylo jasný, že obvodová nebude. Jako nebo bude možná jednou, ale jako za mnoho let. Tak bylo jasný, že když oni postaví a vy to chválíte, tak oni se nenapojí na obvodovou. Oni budou jezdit kolem školy. Kolem roku 2000, říkám 15, že to bylo, ale myslím, že to bylo těsně předtím. Uvažovalo, myslím, město Radotín, Černošice. Teď nevím, jestli to bylo v nějaký dohodě. Černošice a Radotín o to, že se přemostí Berounka v té části, kterou tady teď vidíme. Radotín, Černošice byly proti. Radotín, Černošice byly proti. A mělo to i přemostění, převedení zhruba do polohy té polní cesty, která je podél Berounky. A vedená ta doprava vlastně směrem k tomu křížení dneska, nebo k tomu vjezdu do Potržnici, asi tam přes ty mokřady, a mělo být napojen Lipence prodloužením právě, nebo připojením přes tu, nevím, co tam je, jestli je tam nějaká polní cesta, asi v té trase, kde je dneska to světlejší pole. To byl náš požadavek, že pokud se tohle uskuteční, tak to bude propojený do Lipenců, aby z toho Lipence, z toho převedení dopravy mít něco měli. A současně se to uvažovalo, že by to mělo být takový, aby to nebránilo rozvoj vody a podobně. To byla kdysi nějaká vize a mám pocit, že to mohlo být kolem roku 12, 14, 15. A my jsme k tomu řekli ne, my to nechceme blízko Lipenců, tu komunikaci, chceme jít oddálit od Lipenců, ale když už by se měla někdy realizovat, pak chceme, aby byla připojená tady tou krátkou spojkostí 400 metrovou na Lipence. Jestli to řešení nebo ta formulace není ještě z doby, kdy se o tomhle uvažovalo. Neumím to říct. No ale ne, já spíš se jako a to měl být ten severní obchvat. Jste si to nedali jako podmínku, jo? Že prostě stávající dopravní obslužnost je taková, obvodová zatím není. Jo? Že není si dali jednu podmínku do developerského projektu, pana Doubka Studio Invest na Lhotkách, že tam ty domy budou sklonovány do té doby, dokud nebude postavená komunikace na Lhotkách. V době, kdy studio projekt nebo studio Invest nemělo ani vydání územní rozhodnutí, nebo tak zhruba, a v té době už bylo vydání dávno územní rozhodnutí na rekonstruktivní komunikace. Domývali jsme se zcela bláhově, že to město musí stihnout tu rekonstrukci. Machačín tím trpí dodnes. A nejenom. A že tedy ta naše podmínka bude spíš formální, nebo spíš pro sladění toho jeho záměru s tou rekonstrukcí komunikace. Jak to dopadlo? Tam jsou ty domy z poloviny postavený. A ta rekonstrukce ještě ani nezačala. A přesto ta podmínka tam je. Problém teď nastal pro nás poslední dny. Protože nám, respektive městu, já říkám nám, ale to je to nás týká, nechtějí povolit přeložku vodovodu a prodloužení kanalizace, protože se napojujeme do kousku vodovodu a kanalizace, kterou upravil ve svém projektu Studio Projekt, jak se to jmenuje, na své náklady, a on s tím musí souhlasit a je s tím problém, protože mu říká, ale já tam mám tu podmínku a já jsem schopný splnit, že vy jako město jste neudělali ještě tu komunikaci. A je to o tom, jenom, že si na jedné straně můžete dát tu podmínku, ale ona je pro něj možná někdy, to je s tou komunikací, to se týká komunikace výhradně, nesplnitelné, protože on nemá žádnou možnost vlastně to splnit. A když tam tu podmínku já musím vrátit na soud, tak soud víc na to zruší. To je ten největší problém. Jako my jsme s tím Studio Investem nebo Studio Projektem jednali dlouho o tom, kdysi před, to je už 8 let. A tuhle podmínku jsme si dali a považovali jsme ji skutečně za formální, protože aby se sladil ten jeho záměr s těma našima a bylo to v nějaký návaznosti. Výsledek je ten, který vidíte nahoře. Takže ono to není tak úplně jednoduchý dát si podmínku a říkat,
jako teď ti ukáž, co umíš, no, když to tak může být. Pane vy, samozřejmě teď třeba mluvíte o podmínkách, kterou jsme dali historii městu, ale mě na tom všem teda trápí úplně jiná věc, že jo? Rozhodnutí územní z roku 2015, tedy tomto funkčním období, to znamená před 3 lety, se rozhodovalo o věci, která je pro tu obec podstatná. Nemůžu než při pohledu do tváří zastupitelů tady kolem stolu, jako než konstatovat, že naprostá většina z nich o tom tady slyší poprvé, nebo teda ty, kteří to neviděli na Facebooku před týdnem. Mě teda jako velice překvapuje, že v takový věci, která je fakt pro tu obec podstatná. Jako to, že nezdílíte ty informace, často jako s jedincema, který s váma třeba nechtějí úplně spolupracovat blízce a bratrsky, a to chápu, ale že vlastně se to nedozvědí ani lidé, kteří jako seděli, ještě tady dneska tady pan Popek vykřikoval něco o svých zastupitelích, nebo jak to bylo tam směrem paní, která sedí proti mně. A překvapuje mě to a i já mám ten dojem, že který tady padl z publika, že prostě je to tak, že ne, že jste nad obcí, ale že vy jste ta obec a rozhodujete v těch takových nepatrných chvilkách, kdy to možná je docela důležitý, jak se ukazuje, sám, nejenom bez uvozovkách opozičních zastupitelů, ale i bez těch radních, i bez těch pracovníků, kterých je možný se zeptat. A samozřejmě nejvíc ze všeho to ubližuje těm lidem, kteří v té obci žijou už dlouho. Protože takový ty jedinci, jako jsem já, který se jezdí přespávat třeba, protože tráví hodně času v práci, přijedou za tmy, odjedou ráno za tmy, protože v tomhle období prostě to tak mám, tak těm to neubližuje. Jestli nakoupí cestou jako do práce nebo z práce, vyřeší své potřeby někde tam, kde chodí do práce. Ale nejvíc ze všeho se to týká těch lidí, kteří tady s váma žijou už prostě desítky let. Moje manželka tady taky žije už pár let a ta jako nedojíždí furt tam a zpátky, tak tý se to třeba týká. Mně osobně se to třeba teď tolik nedotýká. A já jako nerozumím tomu, proč prostě nemáte potřebu v těch okamžikách sdílet ty okamžiky před takovým rozhodnutím, kdy prostě se rozhoduje o tom, jestli to pro ty občany, pro který je důležitý dojít si do krámu pěšky nebo mít kde zaparkovat u zastávky, proč prostě to nechcete řešit s nima? Proč? To je, že to jako cítím, že mě napadá jedině, že to je jako praktický. To vyřešit to prostě rychle, v uvozovkách, u prospěchu věci, vyřeším to sám, rychle, hned, prostě v nejlepší svojí vůli. Ale přijde mi to, že jako určitě obyvatelů to není fér. Oni musí říct, jestli to chtějí změnit nebo ne. Mě to nebude. No nás by třeba dál zajímalo, tady s tím nic nezachráníme, ale tam s tím snad ještě jo, je jedno, jestli je to nakreslený větší obdelníček nebo menší. Není to jedno, protože ten, kdo tam, kde se musí chovat podle toho, jak je schválený územní plán. My se říjíme tím, co tam má stát, teda. Ale já jsem neviděl ten projekt, nechtějte na mě, abych... Tady byl plán vidět. Já jsem viděl 3 čtverečky nebo... Ale my se bojíme, že pak, až to uvidíte, už pro nás bude pozdě, že se to zase nedovíme. Ale já jsem něčemu, co jsem neviděl. Ale chtějte... Dobře, pokud přijde někdo a přinese tenhle projekt, který tady je, a řekne, tady máme nějaký záměr něco postavit, řekněte nám k tomu stanovisko územní úřední, tak se tím určitě bude obec zabývat a bude to řešit, ale já tohle vidím. Bude to řešit tak jako předtím, anebo to bude řešit? Kdy to mám řešit? No teď, když někdo, já si můžu vytipovat jakoukoliv pole a namalovat si tam čtverečky, nezlobte se, a vy to budete řešit? Ne, budete to teda řešit v zastupitelstvu, ano, pardon, špatně jste se vyjádřili, nebo si to vyřešíte zase jenom vy? A my se to dovíme, až bude pozdě. Nebo říkám, se svěříte? Já jsem se tohle dověděl a nevím... Ale tam to jste věděl. Já jsem zastupitel. To řešíme. Vy jste ve vedení obce a tvrdíte, že nevíte to, co vím já, jenom jako zastupitel, který jenom chodí po úřadech a říká tam, co se děje v Lipencích. Už se tohle už teda na úřadě něco z tohohle přistál? Já jsem se tam... Obce.
přistálo něco na úřadě o tohledě toho záměru? Pán Žížek o tom jednal. Ale vy víte o tom Žížek, jakoli budou jezdit auta do prčista, už o tom víte. Ty tvrdě, že to bude jezdit za tržnici ty auta, tak už o tom víte, že to tady musí být. Já jsem mluvil o Lipeneckém statku. No jo, tak neříkejte, že nic nepřistálo. Já jsem tam na tohle. Já jsem tam na tohle konkrétně. Poprosil, abyste na mě nekřičel. Na ty hotely. Protože to jinak s váma nejde. Teď se bavíme o těch hotelech, já se jenom ptám, jestli mě něco uniklo, jestli na úřadě je nějaká žádost, plány. Zatím asi nejsou. No nejsou, ale když přišla, kdo to věděl, když přišla žádost o statek? Co bylo nebo co bude? No o oboj, byť to na sebe navazuje. Tak začne o tom, co bylo. To spolu souvisí. To jsou, ano, přesně to spolu souvisí. Co mám dělat? Mám, jako, bude vám vyhovovat? Nás zajímá. Bude vám vyhovovat, když se budu teď oběsit nebo utopit? Bude vám to vyhovovat? Já vám tu radost udělám. Ale víc v tom dělat nemůžu. Já to můžu ani změnit. Můžu se tam přivázat. Nebo před buldozem. Nás jenom zajímá, jestli teď bude diskuze v rámci celého zastupitelstva tady o tom, anebo zase to někdo jiný vidět nebude. Diskutujeme. Stačí odpověď. Ne, já říkám, diskutujeme k tomuhle tomu bodu. Já o tom nevím, já to vidím poprvé. No až o tom budete vědět samozřejmě. Až o tom budete, to už tady také nemusím dát. To je váš problém. Se Liberecký statek se taky změnilo to z jednoho typu zástavby na jiné, který umožnilo udělat ty baráky o 4 metry větší a z jiných poměrem. Nyní už ano, po té, co byl v roce 2015 změněn. Pokud jde o té doby ne. To se změnilo v roce 2015. V té době to byly menší domy, sedlová střecha, maximálně 60% bytů, zbytek vybaveno. Teď je to až 100% bytů, dvojnásobná plocha, větší zastavitelnost, větší výška. Po změně v roce 2015 s tím hotelem je to úplně to samé. Teď to možná není v současném plánu, tak jak to tam je, ale pak, když nastane změna... Můžeme k tomu zaujmout nějaký stanovisko k tomhle materiálu? Navrhněte nějaké usnesení a budeme se o tom bavit. Co se nám to nepřišlo ještě, ale budeme se o tom popovídat. U toho jsme ho připravili pojdu na... No jenom v kontextu toho nelze očekávat jako velmi rychlou aktivitu toho investora, protože v současném územním plánu je to jako ZVOC, to znamená jako to, když to do toho novýho už se to počítá jako vesnická zástavba a teď tam přesně mě nechytejte za slovo, ale to chvíli nesplní, že jo? Musí to projednat v rámci územního řízení a no. Jako to... Takže očekejte velmi brzkou aktivitu, podle mě. Změna územního plánu, budeme teda předkládat všechny změny, návrh na změny územního plánu oproti stávajícímu a dokumentaci zastupitelstvu, to není takový problém. Protože tady to nebylo. Vlastně stejný volební období a nebylo. Jo, nebylo. To není jako, to není jako problém to. Jenom zřejmě v tomhle momentě nedodržíme nějakou lhutu vyjádření a musíme sdělit tomu investorovi, že to bude projednávat zastupitelstvo třeba za 3 neděle, za 6 týdnů, prostě podle toho. A nebo můžete svolat mimořádnou? Já nevím, jestli k tomu, samozřejmě by to bylo možné, pokud by ty materiály byly takové a bylo je možné naskenovat nebo na prostě elektronické podobě rozeslat, tak by to asi bylo dobrý. Pokud to bude jenom v papírové formě, tak je to v takový nových plachtách, tak je to asi méně reálné, ale to není problém. Zrovna, když mluvíte o změně územního plánu, zrovna dneska přišel návrh na změnu územního plánu jakéhosi pole na Lhotkách na pro výstavbu, ale to musí počkat na příští zastupitelstvo. Jako tam jiné řešení není. Já ještě můžu se zeptat jenom pane starosto, místní starosto, já jsem se v radě mě taky ptala na to parkoviště P+R, co má být u dolu Černožické lávky. A oni říkali, že to parkoviště se má realizovat v tomhle roce, že s tím magistrát počítá a že
magistrát počítal s tím, že to parkoviště bude mít zcela zvláštní režim, jaký zatím nikde jinde neexistuje. To znamená, že by byl bez oplocení, že by byl bez závory, že by byl tam vlastně jenom vyasfaltovaný ten prostor, který tam teďka je s těma jámama. Nebyly by žádný informační cedule směrem ze Strakonický a to parkoviště by sloužilo pouze pro lipenecký občany. S tímhletím vlastně magistrát počítal, s tím, že už má i vyčleněný peníze na to parkoviště, to znamená, že by tam jenom zpevnil ten povrch, teda tak by to bylo řečeno, že by pouze zpevnil ten povrch, který tam teď v tuhletu chvíli chybí na to parkování. A bylo mi taky řečeno, že vedení naší části se vyjádřilo v tom smyslu, že by chtělo, abychom měli to parkoviště zabezpečené. Mě by zajímalo, a protože teď na magistrátě nikdo neví, co to vlastně, co tím bylo míněno, jako jestli tam bude plot, nebo jestli tam budou kamery, nebo jestli tam bude, co tam vlastně bude, tak se vlastně celá ta akce pozastavila a všichni teď čekají na vyjádření našeho vedení. Mě by zajímalo, v jakém smyslu se vyjádříte, co to zabezpečení jako obnáší. Tak tohle, aby tu podmínku, to prezentovali jako naši podmínku. Ano, to říkali, že vy jste se vyjádřil, nebo prostě vy jako vedení, někdo z vás se vyjádřil, že požaduje zabezpečení toho parkoviště. Teď mi napovídá, že to přišlo v minulý týden, než teď, tenhle materiál od investora. A investorem, pokud má být technická správa komunikací, nevím, jestli je to pravda, ale to je, mělo by tam být asi 30 parkovacích míst. Společně s úpravou toho terénu a nějakou úpravou té zeleně. Takže informace, že to bude jenom tak jako vyštěrkovaný, to nevím, já si myslím, že pokud by to bylo nějak, pokud to bude upravené jako parkoviště, a musí to být, protože na to musí mít stavební povolení, můžou udělat, že tady tam něco vyštěrkujou, tak předpokládáme, že teda ten, protože tady dali dvě varianty, jednu takovou intenzivní, která by znamenala, že se tam vykácí všechna ta zeleně, všechno se zabere pro parkoviště, což bylo asi 60 parkovacích míst, tam přišlo to je skutečně hodně, takže nakonec se to smrsklo na zhruba kolem něco přes 30 parkovacích míst, tím, že tam zůstane zachovaná část zeleně a bude to prostě aspoň trochu vypadat jako vesnicky, ne jako parkoviště obchodního domu Tesco. A s tím, že zabezpečení nevím, ale jestli bude chtít zabezpečení, my máme, já si myslím, že zabezpečení by stačilo nějakým kamerovým systémem, protože nedovedu si představit, jak by zabezpečení mělo fungovat dále. Jo. Jako, jestli to nebude oplocený, tak logicky je to v záplavovém území a tam to oplocení asi není nejvhodnější zrovna stavební úprava. Teda, počítejme, že když přijde velká voda. Jaké jste viděli vaše požadavky ohledně zabezpečení, jestli jsem dobře rozuměl? Přišel dotaz ve čtvrtek, je pondělí, na to, jak mi napovídal kolega, na to, abychom to upřesnili, co by jsme sám představovali, tak jako můžete něco navrhnout, jestli, když už teda jste o tom začali, tak jako není problém, může to být kamera, jakože tam bude hlídač, to asi těžko, že jo. Ale jestli to bude zabezpečený kamerovým systémem nebo jinak, to neumím. Jestli to bude jenom volný, bez zabezpečení, tak to může být taky. Jako já nevím, jestli to bude. V tuhle chvíli se to zaseklo na tom, že oni počítali s tím, že to bude bez zabezpečení a vy jste si dali podmínku, že to zabezpečení nějakým způsobem bude. Asi jsme dali opakuju po třetí. Existuje elektronická komunikace, minimálně telefony, tak není problém zvednout telefon na každém materiálu, který chodí z úřadu, od kohokoliv je telefonní číslo a jméno. Pro boha to nemůžeme zvednout a to není, ale problém jenom zvednout telefon a zavolat. Zavolejte, pane. No tak já jsem ten materiál neviděl. Je to moje chyba, protože jsem včas nekontroloval, protože jsem nekontroloval.
vám jako tím taky vydali, když se tam oni napsali, že to nějaký podmínky. Protože jste jako tak, máme tam ještě něco. Máte představu, že by parkoviště od dol, u vás je dolní černosti, mělo být speciálně zajištění, nebo zabezpečení, kontrolování, nebo jiné? Už na to přišlo. Já můžu pravdět, že ale kdyby tam byl kamerou, jestli to bylo pod kamerou, jestli kamera by asi nebyla špatná. Já myslím, že jiným způsobem to zajistíte. To stejný případ, jako když to řeknou oni, že? Ještě něco dalším? Děkuju za účast. Za aktivní přístup, za hlasování a je 22:55 téměř.